Dobrý večer, je 2. října 2013 a před námi je losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo Královské je číslo 70. 55. 52, 56, 10, 8, 50, 6, 22, 36, 39, 77, 48, 27, 23, 13, 65, 31, 40 a číslo 18. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 462 640. Všem šťastným výhercům co nejsrdečněji blahopřejeme. A pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zase zítra. Ve hře Šťastných 10 můžete získat každý den až 100 milionů korun. Mějte se hezky a brzy se budeme těšit opět. Na viděnou.